selfie. Ty vole, ona nahrává video. Ježišmarja. On je úplně titan. On nahraje sebe. Co to bylo, poštar? Nahraje i sebe. A tam si, no víš to, ha, selfie. Selfie, Radek, voda je nejlepší prostě, chápeš to, lidi? Vodíčko. Jů. Doufám, že to nebudeš moc lidem ukazovat. Proč bych měl? No právě. No, to bys neměl právě. Nebudeš hrozně trapný. Pro vlastně učili. Selfie. Tak jo. Ne, ale jako ta písnička. Co má kameruješ, ty buzerant? Ukáž ty dva. Ještě nahraj, no právě. Ty tam musíš taky. Hej, nekameruje, ale. Bla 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 bla. Ale už video se tak prostě musí natáčet. Oni to nefotím, já kameruju. Dobrý návod, akorát. Znám ten. To jsou sváry. Toho. Selfie. Hej, on se stydí asi dostanu. Stydím se. On se stydí. On je hrozně stydlivý. To je stydlivka. Že ale. Jo. A něco jo, počkej. To hučí Něco akorát. tam trošku. Tam je ta... Hej, zase tady potravuje, vole. Maka. Počkej, teďka vrát. Asi špatný kontakt, vole. Hej, Čongli je pornoherec. Ne, to bude prostitut. Co mám vypnout? Taky. Ty vole. Tohle vyplí. Já. Víšo? A je. Čongli v akci. Tady je pivo. Tam- Tady je pivo. Je tvoje, že jo? Ano, Můžeš se napít? můžeš, proč ne? Neví to. Jak se to jmenuje do prdele? Tyč! Ne. Ten zvuk, co to dělá, to má tu. Promiň, To že to. tě vypila. Nebo co? To nevadí, na co to je? Potom. Na co? Já ti potom odpovím, neboj, teď budu mít prachy. Ne, to je dobrý, kájo. To je Je dobrý, to dobrý? to je dobrý, kájo. Jsi hodnej kukr. Jsi nejhodnější. Nejhodnější, já jsem to slyšel. Ne. Ha, viděl jsem tě, haha. Ty vo, Čongli je prostitut. Hej Romo, dej tomu. Stripter, dej tomu! Dej tomu. Ty jsi se naučil, sakra. Nevím. To jsou ty praxe, no. Léta praxe. Léta praxe. Ta praxe. Ne, kam jdeš? Víš co? Léta praxe uteče. Ty jo, až tak na zemi jo. Ty vole. Zezadu, jo? Kozí. To je sexy. Není tady někdo. A ne, až já tak... Nenatáčíš jiný. Neboj, copyright. Já si nabiju. To nevadí. On ti to ukáže. Ode mě to. Jo? Striptease? Tyhle to budou zase znát.
Oh, To prostě nenatáčej. to je dobrý. On to... Čongli, ty teda jedeš. To je Vypadáš solo, jak to je gay. solo pro tebe. To je solo pro tebe. On se mnou takhle mrská, chápete to? Ano, Do piče. ano, ano. Trhaj se ti silonku. Jo, haj, do piči. Co je? A bolí mě... Neboj to, neboj Mě to to země. oči. Nesvíta mě. Džum. No nic no, tak mi asi dále. Já? Ne. Co tady tenhle chůvy? Ty vole, ty jsi to proseděl úplně. Co? Ty jsi to tady proseděl, dívej se na tu díru tady. Na tu díru tady, vole. To ten čas tady, co jsme tady. To se sedím. Kdo jsou? Hmm. Nenatáčíme. Už seš tam, ale pozdě.